sváteční atmosféra, pohoda a dobrá muzika. Takové bylo už třetí setkání, které pořádali členové Rotary klubu Valtice Břeclav. Na jedné straně zdravotně postižení společně se sponzory a hosty večera, na straně druhé multižánrová hudba pod vedením Toma Zvardona. Divák určitě zažije velkou porci zajímavé a příjemné hudby. Hlavním programem je vystoupení u seskupení Duende a jeho hostem je Jan Kares, saxofonista, který bude o ten večer jakože doplní. Rotary klub ze své činnosti a dlouholeté, více jak 110 let historie, podporuje obecně potřebné věci a vzdělání a mládež. A tady ten projekt Mirandie je dlouholetý projekt Rotary klubu z Brna, Holandska a Valtice Břeclav, který jsou generálním partnerem tohoto celého projektu. V rámci večera už se finanční prostředky nevybírají, vybírá se jenom takové symbolické vstupné. Celý večer byl postaven a koncipován na tom, že jsme oslovili reklamní partnery, kteří nám poskytli finanční prostředky a z těch prostředků generujeme tu hlavní část, kterou budeme předávat. Částka bude určitě větší jak 80 tisíc korun a bude to na podporu chráněného bydlení Mirandie na další dobudování a další rozšíření. Pro které se peníze od dárců vybírali, poslouchali v prvních řadách za doprovodu svých ošetřovatelů. Středisko Betlém Českobraterské církve evangelické má tady v regionu 4 jednotlivá pracoviště. Jsem ředitelem střediska diakonie Betlém v Kloboukách u Brna, které svoji činnost zahájilo už před 25 lety. No a pak jsme se rozvíjeli dál, otevřeli jsme týdenní stacionář pro děti s mentálním postižením v Morkůvkách, k tomu přibyl denní stacionář a pak jsme postupovali dál směrem jihovýchod. V Brumovicích jsme otevřeli malé chráněné bydlení nebo domov pro osoby se zdravotním postižením Argenie a s pomocí evropských fondů regionálního operačního programu Jihovýchod a také s velkou pomocí Rotary klubů tuzemských se nám povedlo vystavět chráněné bydlení Mirandie v Brumovicích. Vlastně stavba začala v roce 2013 a letos v červnu jsme otvírali, byl zahájen provoz. Myslím, že nejblíž je to opravdu dvěma malým domácnostem, které žijí pospolu a jak si ten rodinný model, rodinné uspořádání, kde každý má svoje určitá práva, ale taky odpovědnost a povinnosti, to se nám tak nejvíc blíží. Jde nám tedy o to udělat pro ty lidi s postižením tam opravdový domov. Klienti z Jihomoravského kraje poměrně rychle nové chráněné bydlení zaplnili, a to hlavně proto, že tu doposud žádné nebylo. Lidé z vedení střediska Betlém schání peníze na své aktivity jak z nejrůznějších grantů a dotací, tak i formou takovýchto kulturních akcí. Výrazná a dlouhodobá podpora břeclavsko-valtických rotariánů tak vede k oboustranné spokojenosti.